Vítám vás opět v naší kavárničce. Také dnes se zde sešlo několik zajímavých lidí. Uslyšíme pár starých písniček, uvidíme pár starých filmů. Pane Vrchní, prosím vás. Ale ano, již spěchám. Na moment. Prosím, račte si psát. Ale to je Ondřej Suchý. Fanda přes komiky a klauny. Ale pozor, to je náš štamgast. Tak co si račte psát? Já doufám, pane Vrchní, že také dneska se vypravíme tak o to půl století zpět. Mm-hmm. Budeme trošku pendlovat mezi Prahou a Ostravou, protože taková divadla jako Osvobozené, divadlo Vlasty Buriana, Nové divadlo Oldřicha Nového a další neměli svý publikum jenom v Praze, ale také na zájezdech, například v Ostravě. No, nemám pravdu? To mi mluvíte přímo z duše. Ondřej, ano. Víte co? Pojďte, společně se přeneseme do roku 1930. Tehdy se poprvé rozespívali Setleři. Podívejte se. Doktor Josef Žák, Josef Maršík, Václav Konvička a Bohuslav Kupšovský. To je pěvecký kvartet, který nám přinášel a přináší více jak 55 let radost a potěšení z pěkných písniček. Omluvíte mě na okamžik. Děkuji. Světlo, prosím. A vůbec, nechme to a pojďte, jdeme do osady. Zeptejte se Marty, co užívá Marty, jestli se vám pokolubí. Čím si barví vlasy, obočí či zasy, ona se jen zazubí. Na mu táhnou průvody, tady se dají hledat důvody. Vyspěte se v lese, hlavně v lese, kde se vy sekáte u vody. Jo, Marta, je Marta, Martu zlátelá Marta. Marta, kde Marta je, tam je Marta je. Pro Martu, tu se radí zbavit Martu, my s Martu na Martu, opět Marta je. Vy si prosím, Marto, Marte, je celá Marta na Martě. Pro Marta, je Marta, Martu zná celá Marta, tam, kde je Martička, je Martička. Hej, bravo, bravo. Pánové, já jdu tak trochu vyzvídat. No, co pak? Prosím vás, jak to vlastně bylo s vašimi začátky? Prosím. Jak už tady bylo řečeno, začínali jsme v roce 1930. Účinkovali jsme v radiožurnálu, v divadlech, v kabaretech. Ano. A ten váš název, Setleři? No, tenkrát bylo zvykem, že trmské soubory si dávaly cizí názvy, takže ani my jsme nebyli výjimkou. Uh-huh. Přestože první písničky se dělaly na zahraniční melodie, naši autoři si brzy našli svou vlastní cestu a tak vzniklo hodně evergreenů, které dnes nepatří už jen trampům, protože kdo by neznal takovou Ascalonu, Řeka hučí, Až stichnou bílé skály, Besy. Houpivou. No, tak zpívalo se o přírodě, o lásce, osidlovalo se povodí našich řek, kde vyrůstaly nové osady a možná, že ten titul nám pošeptal sám velký Manitou, o kterém jsme tak často zpívali, protože Settlers Club v překladu znamená osadní klub, čili osadníci. Později jsme ten titul počeštili na Settlery. No, klub jsme ztratili, se Settlerem jsme ztratili jedno T a za to jsme přidali český háček na to. No? A vznikli Setleři, kteří fungovali do teď. Ale pánové, já jsem slyšel, že s tím názvem jste měli i určité problémy a nedorozumění. To jsem vám, pane Vrchní, chtěl jak si sám sobě připomenout, když už jsme si na to, a kukům taky. Protože to jsme byli v Bělý pod Bezdězem a tam byly velký poutače, teda plakáty, jak se říká, že jo. No a tam bylo napsáno Setleři. Tučný titul. Tučný, takovýhle písmena. Tak. A šly dvě ženy kolem. A ta jedna říká, hele, dneska jsou tady ty Setleři. A ta druhá říká, ale to jsou nějaký cvičený psi, to ne, to, ale určitě večer byli.
Čili jako se tři. Jo, jako prosím vás, s vaším vystupováním v divadle, v kabarete, kde jste všude vystupovali? No tak, já bych rád připomněl, ve Sníkovské aréně v reví Od srdce k srdci s Emanem Fialou, Ferencem Futuristou, Vandou Mrázkem vytvořili Settleři parodii na slavné Singing Babies, které v tu dobu účinkovali v Praze. Já bych vám to ještě blíž jako vysvětlil, pane Vrchní. Ty Singing Babies měli v té Praze takový obrovský úspěch, že to autorům té reví, kterou jsme dělali v té aréně, vnuklo úplně ďábelský nápad, aby se tleti dělali parodii na ty Singing Babies. Teď si dovedete představit, jaký rodeo to bylo, když se na jeviště vyřítí tlupa chlapečků, ještě ze silných dvěma známými komiky, jak říkal Ferencem Futurisou, Fandou Mrázkem, a ukazuje v rytmu Valčíku svoje krásný a chlupatý nohy. Prosím vás, a vzpomenete si ještě na melodii? Já si vzpomínám na text. Až to byla parodie na Strauzu Valčík na krásném modrém Dunaji, tak tohle to bylo na Vltavu. A já ti pomůžu. Vltavské vlnky, žblňky, já si ale pamatuju text, ale jak začíná Strauzu Valčík, to už si nespomenu. Vltavské vlnky žblňkají, v nich žáby si slastně kuňkají, ty kuňkají vlnkám doprovod, tam na cestu v pražský vodovod, do Podola cesta. Výborně. Ale tuhle tu písničku nebo píseň si prostě vybral, když jsme zařadil režisér Strnad. Ano, Strnad do našeho jubilejního 40letého jaký ty oslavit jubilea, že jo? Tak si tam ovšem nás nedoprovázel jen tak nějaký orchestr. To my jsme zpívali a doprovázela nás kalifornská, že jo? Filadelská filharmonie. No dobře, že jsme upozornili. S panem dirigentem Stokovským. To je úžasné. Takže to, že jste si podmanili Prahu, to je naprosto jasné. Prosím vás, ale jak to bylo s Ostravou? Vzpomínáte si, kolikrát jste tady u nás s Ostravou? Počítat to nejde, protože tolik prstů nemám, že to bylo tolik. Vždycky na Dny horníků. A to jsme objížděli tady pravidelně. A pak několik let za sebou, když jsme měli v Praze volno, dovolenou jaksi z divadla a tak, tak jsme byli pozváni k angažmá na 14 denní vždycky buď do kavárny Phoenix, Palác a ještě Elektra. Jo. Tak tam jsme vždycky jako tak nějak po roce byli a mám dojem, že tady jsme tady neudělali ostudu. Když skáču do řeči, tak si vzpomněl na ty Dny horníků, tak já si vzpomínám na jednu krásnou příhodu, že jsme účinkovali na nějaké jámě, která už to byla, to vám neřeknu, ale po účinkování jsme seděli takhle mezi tou partou těch horníků a jeden z nich dostal taky takový nějaký nápad divný. Říkal, helejte kusí, když se tady vy byste mi mohli zaspívat, já vám dám akord. A spustil A, Fis, B, H. Ovšem tím nás zhodil okamžitě, až takový muzikální nesmysl nedá hned tak někdo dohromady. Takže to je vlastně taková muzikantská anekdota. Prosím vás, když už tak bilancujeme, vzpomenete si, kolik gramofonových desek jste natočili a v kolika filmech jste se objevili? Tak ty gramofonové desky. Zpívali jsme téměř pro všechny gramofonové společnosti, které tenkrát existovaly. Někdy taky ale s tím, že jsme se museli změnit svůj titul na Motlovu partu nebo Osadníky. No tak to byly gramofonové desky. His Master's Voice, Homokor, Parlofon, Odeon, Palas, Ultrafon, Esta. A na Ultrafonu ještě ke všemu zpíval náš člen Oldřich Kovář. Solově. A na Konviška, tady aby se taky pochlubil, ten zpíval se solově na Estě. Ale pod jménem ještě s jedním kolegou pod jménem Bohemians Duo, což je zajímavý typ. Jak to Bohemians Duo, když on je Spartan. Právě. Ale ono v životě se to vždycky nějak tak zamotá, ale Báníku fandíme všichni, ne? Hlavně, když hraje v nějakém evropském poháru. No to hlavně. A ty filmy? Pane Vrchní, to vám můžu říct. Páč, já jsem tedy pamětník, který si nic nepamatuje, ale to nevadí. Jsou ty léta. Ale těch filmů jsme za první desetiletí udělali asi 70. Totiž tenkrát v té době, to v těch 30. letech,
nebylo možné si představit český film bez písničky. No tak tu písničku jsme tam vždycky dodali my. Takže bylo přes 70 filmů a nejenom, že jsme tady dělali tyhle ty písničky. My jsme propůjčili svý hlasy docela i jiným, i kreseným zvířátkům, například ve filmu Žána Efela Stvoření světa. A kdybychom vás teď požádali, abyste nám něco zaspíval? No, pane vrchní, jestli máte odvahu to poslouchat, vydržíte to. Určitě. Když jsme jednou tábořili nedaleko Medníka, u ohně jsme poslouchali tiše stářínka. Tenhle staří Bohu smál se, pak si bousy pohladil. Na trávu jsem pohodlně k ohni posádil. Moji zlatí, den čas letí, každý jednou zazdyká. Moji zlatí, den čas letí, toto utíká. Jsem jak vy, mladý byl, největšího píka jsem já na zem porazil. Bouři slávy, co nestihla, tu jsem vůbec nevnímal, protože jsem ohrady milovnou vnímal. Moji zlatí, ten čas letí, každý jednou zavzniká. Moji zlatí, ten čas letí, toto utíká. Slova lásky šeptala mi, já byl pro ní hrdinou. A v tom pík vstal, zasadil mi ránu jedinou. Z rode a pak jen ta noha kulhavá mi zůstala, jak to bývá, jiného si milá vybrala. Moji zlatí, ten čas letí, každý jednou zavzniká. Moji zlatí, ten čas letí, toto utíká. Píka skrotit, to jsem uměl, na to já jsem síly měl. Dál než k milé, bohužel jsem tehdy neviděl. Co bych dal za pohlednutí, to už dneska dobře vím. Co však platlo, že se zpátky znovu ohlíží. Moji zlatí, ten čas letí, každý jednou zavzniká. Moji zlatí, ten čas letí, toto utíká.